Takže ahoj, vítejte u tohohle videa. V dnešním videu vám ukážeme moje 2 oblíbené knížky. Jsou 2, jak říkala moje kamarádka. Jsou to teda její oblíbený. Viď? Jo, už jsem to ale říkala. Jedno. Trošičku moje kamarádka je nervózní před kamerou. Ano, to opravdu jsem. Aby jsem se vám představila, tak já jsem Markéta. A tohle je moje kamarádka Elizabeth. Ano. Můžeme se pustit do toho. Jako první, co tu máme, je knížka Pohádky pro kočku. Je to moc pěkná knížka, ilustroval ji Milan Janáček a... Počkejte. Tady, když jsem se koukala, kdo to neilustroval, ale kdo to psal, tak jsem to nenašla. Možná to bude tady. Ne, tady to není. Má to 30 kapitol. Hodně kapitol, docela, jak tak koukám. Vydají druhý díl. A tam těch dílů bude asi tak 40 nebo 50. Protože já to viděla na počítači. Můžete si ji koupit v knihkupectví a je to Severočeské nakladatelství v roku 1986. Tak už je rok 2015. Já bych řekla, že asi autor je Ludvík Středa. Asi autor. Opravdu pěkná knížka. Hodně, ale hodně. Strašně moc. Se mi líbila kapitola 13. Jak jsme byli ve městě. A ta poslední kapitola je... Počkejte. Jak mi Julie zatelefonovala. Strašně pěkná knížka. Tu vám doporučuju. Jsou tam velká písmenka. Doporučuju to spíš jak pro 2. třídu. To je tý Elizabeth. A tohle je taky tý Elizabeth. Hříníčková kuchařka. Nejrychlejší moučník. Tuto knihu věnuji své mamince, která peče dobroty, až všem praskají kalhoty. Jaroslava Pechová. Ilustrace je Eva Sýkorová. A jinak všechno. Jsou tu moc výborné recepty. Mamče jsem to půjčila a udělala tak sypané z jablky. Nevím, divný název. Lívance z podmáslí. Kefírové lívance. Ale hodně, co bylo výborný, byly kokosové tyčinky v karamelu. Ty byly hodně dobrý. Řekla se vám, ať jich udělá hodně. Pardon, mám nějaký kašel, hodně velký. Ukážu vám pár fotek, počkejte. Těch normálních, těch nakreslených na Aha. Počkejte. Trošku dál. Tady je to psaní. Ten to zvětším. Další ilustrace jako těch normálních fotek. Wow. Tak takováhle. Tohle sto. Jaký dorty. Poslední. Vlastně
tohle poslední ještě. Takže tohle všechno. Tak jsem ukazovala. Je tam moc výborný. Teď z těch knížek mám asi tak 6. Tohle je tak 7. Tak, to je vše. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, dejte like. Nebo dislike. Když nechcete like, tak dejte dislike. Ty vám taky doporučujeme, viď? Dejte i odběr nebo koment. Ale ty komenty, když vám je odepíšu, tak to jsem se nemohla přihlásit. Ano, to jsme se nemohli přihlásit my dvě. No tak, Elizabeth. Ano. Ale v příštím videu, nebo v tom dalším videu, vám ukážu tady Markéty, její oblíbené knížky. Tak se mějte, užijte si to a ahoj, ahoj.